Sharantikam Anjanam Shivaram Shijata Kamalam Shri Gurun Vaishnavam Cha Sindhupam Sadhyatam Sadhanavadinatam Yutam Tam Sajivam Sadhaitam Sadhyatam Vidya Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Radhanavadinam Shri Vishakam Vitam Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Krishna Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Adi Vrindavaneshwari Vishnavadu Sute Devi Pranamami Haripriya Panchakalpatarvyasya Vipa Sindhu Dahevaja Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Read from Bhagavad Gita, 3rd chapter, text 25. Budeme číst Bhagavad Gita, 3. kapitoly, verš číslo 25. Sukta karmani avidvangso yata kurvanti bharata kurya vidvangs tata saktash chikirshu loka samramam. As the ignorant perform their duties with attachment to results, the learned may similarly act, but without attachment, for the sake of leading people on the right path. Tak jako nevědomí konají své povinnosti a ulpívají přitom na výsledcích, učený může také jednat, ale bez ulpívání, s cílem správně vést všechny lidi. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. A person in Krishna consciousness and a person not in Krishna consciousness are differentiated by different desires. Význam madhurské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Ten, kdo si je vědom Kršny, a ten, kdo není, se od sebe liší přáními. A Krishna conscious person does not do anything which is not conducive to development of Krishna consciousness. První nedělá nic, co by nevedlo k rozvinutí vědomí Kršny. He may even act exactly like the ignorant person who is too much attached to material activities, but one is engaged in such activities for the satisfaction of his sense gratification, whereas the other is engaged for the satisfaction of Krishna. Může dokonce jednat naprosto stejně jako nevědomý člověk, který příliš ulpívá na hmotných činnostech. Jeden z nich však tímto způsobem jedná, aby uspokojil své smysly, zatímco druhý tak usiluje o to, aby uspokojil Krishnu. Therefore, the Krishna conscious person is required to show the people how to act and how to engage the results of action for the purpose of Krishna consciousness. Od osoby vědomé si Krishny se tedy očekává, že lidem ukáže, jak jednat a jak použít výsledky svého jednání v zájmu vědomí Krishny. So, there is a common misconception that people think that spiritual life means inactivity. Takže tady taková celkem běžná miskoncepce, kdy si lidé myslí, že duchovní život znamená nedělat nic. They think that if I stop acting, then I'll be free from karma, there'll be no reactions. Myslí si, když já přestanu jednat, tak budu osvobozen od karmy a nebudou žádné reakce. But that's not possible to stop acting. Ale ono není možné přestat jednat. Because the nature of the living being is that he is active. Protože povahou živé bytosti je, že je činná. Even the attempt to stop acting is an activity. Dokonce i jako
To, že se snažíme přestat jednat, je jednání. So he thinks I'm stopping myself, I'm not doing anything, but he's acting to stop himself from acting. On si myslí, já teď přestávám jednat, ale on jedná, aby přestal jednat. So, simply not possible to stop acting. Takže jednoduše není možné přestat jednat. Even when we go to sleep, the mind is acting, we're dreaming so many things. Když jdeme spát, tak mysl je pořád činná a nám se zdá tolik věcí. The hair is growing, the food is getting digested. Rostou nám vlasy, tráví se jídlo. Activity. Jsou všechno činnosti. Well, some people think, well, then I'll just commit suicide. Někteří lidé si říkají, tak já prostě spáchám sebevraždu. But committing suicide doesn't stop the activity either. Ale dokonce ani sebevražda nezastaví činnosti. Because the soul, the living being, cannot be killed. Protože duše, živá bytost, nemůže být zabita. The only thing that happens when one commits suicide is he destroys the body, so the body is no longer a fit vehicle to keep the soul. Jediné, co se stane, když někdo spáchá sebevraždu, je, že on zničí to tělo, takže už není dále možné, aby v něm ta duše přebývala. But after giving up this body, he'll get another body, which will be a more degraded body than this one. A potom, co opustí, bude nucen opustit tohle tělo, tak dostane jiné, které bude degradovanější, než je to, které má teď. Rather than trying to stop action, one should try to purify the desires. Takže spíše než přestat jednat, bychom se měli snažit očistit své touhy. Nothing wrong with action. Nic na jednání není nic špatného. Depends on the consciousness. Všechno závisí na vědomí. If one works very hard for fruitive results, then he becomes entangled and overwhelmed by karmic reactions. Pokud někdo velice těžce pracuje kvůli plodnostným výsledkům, tak se zaplétá a stává se vlastně podmíněn karmickými reakcemi. But if he works very hard for serving Krishna, then there's no entanglement and there's no stress. Ale pokud on stejně tvrdě pracuje pro Kršnu, tak není žádné zapletení a není žádný stres. Or in the case of Arjuna, he was a warrior, so Krishna was asking him to engage in his occupational duty as a warrior. A v případě Arjuna byl bojovník a Kršna ho žádal, aby on se zaměstnal ve své předepsané povinnosti jako bojovník. But for Arjuna, that was completely spiritual activity. Ale pro Arjunu to byla čistě duchovní činnost. But Arjuna, in the beginning, he thought that fighting was material. Ale na začátku si Arjuna myslel, že boj je hmotný. And he said, I would prefer to go to the forest and give up the fighting. A říkal, já bych se radši vzdal toho boje a šel do lesa, vzdal se toho boje a šel do lesa. Krishna said, no, it's better to do your duty as a warrior, but fight with the proper consciousness. Ale Krishna říkal, ne, ty radši bys měl bojovat, ale měl bys bojovat se správným vědomím. Not for your pleasure, Ne pro své vlastní potěšení, but for Krishna's pleasure. ale pro Kršnovo potěšení. So everything can be done for Krishna's pleasure. Že všechno lze konat pro potěšení Kršny. Even sex indulgence, which generally speaking is done for material sense gratification. Dokonce i sexuální aktivita, která se obecně dělá pro hmotné uspokojení smyslu. It can be done, performed for the pleasure of Krishna. Se dá vykonávat pro potěšení Kršny. One has to learn the science. Musíme se naučit tuto vědu. The science is that whatever Krishna wants becomes spiritual. Věda je, že cokoliv Kršna chce, se stává duchovním. How do we know what Krishna wants? A jak víme, co Kršna chce? Well, Krishna explains in Bhagavad Gita what he likes. To Kršna vysvětluje Bhagavad Gita, co má rád. He tells what types of food he likes to eat. Říká, jaký má rád druh jídla. He tells how he would like us to engage in activities. Říká nám, jak by se mu líbilo, kdybychom se zaměstnali. He tells us what things he doesn't like us to do. A také vysvětluje, co nechce, aby jsme dělali.
For example, it says, perform your duty, but don't be attached to the results. Například říká, vykonávej svou povinnost, ale nebuď připoutaný k výsledku. And the duty means the duty given by Krishna. A povinnost znamená povinnost, kterou dává Krishna. Krishna or Krishna's representatives. Krishna nebo jeho zástupce. Just like, for example, if someone is working in a bank. Například, když někdo pracuje třeba v bance. So they're working in the bank and they're being maintained. They're being given a certain amount of income for them to take care of their necessities. Oni pracují v bance a ta banka je udržuje, dodává jim jistý příjem, aby oni mohli pokrýt své náklady. And that's sufficient for their necessity, for them to live. A to jim stačí na to, aby mohli žít. Similarly, everyone has an occupation and it will provide sufficient for their necessities. A stejně tak každý má nějakou své zaměstnání a tomu dodá dostatek prostředků, aby mohl jako žít. But if going back to the bank, if a cashier, she's counting the money as it comes in. Se vrátím k tomu příkladu s bankou, nějaká pokladní, ona tam počítá ty peníze, které přichází do té banky. And she thinks, oh, look how much money's come in today. A říká si, nepodívejte se, kolik peněz dneska přišlo. I only have a Ford car. Já mám jenom Forda. And I know one friend of mine has a Mercedes. A vím, že jeden můj přítel má Mercedes. So if I take some of this money, I can also have a Mercedes. A když si nějaké ty peníze vezmu tady, tak můžu taky Mercedes. But no. So if she does that, then she is involved in sinful activity. Ale pokud to udělá, tak se zaplete do hříšných činností. She should be satisfied that by my work I'm allowed to use a Ford car, so that's my karma, that's what I accept. Měla by být spokojená s tím, touhle prací já si vydělám, můžu mít Ford, a to by mě mělo stačit a měla být spokojená. Someone else may have a Mercedes, then that's their karma. Někdo jiný má Mercedes a to je jeho karma. One should be satisfied with gains which come of their own accord. Měli bychom být vždycky spokojeni s tím, co přijde samo o sobě. But not to perform some activity which is improper to get my desires. Ale neměli bychom pro naplnění svých tužeb jednat jako nesprávně. Imagine she steals the money and then she writes down, she changes the deposit slip. Řekněme, že ona takhle teda si ukradne ty peníze a pak přepíše nějakou tu složenku nebo nějaký ten doklad. She's taking a big risk. Tak docela hodně riskuje. If she's caught committing that activity, then she has to go to prison. Jestliže ji přitom přistihnou, tak nebo jí to dokážou, tak bude muset jít do vězení. And in order not to get caught, she's full of anxiety. A ona se takové plná úzkosti, že jí jako na to přijdou. And then she takes the money, she buys the Mercedes. A potom teda vezme ty peníze, koupí ten Mercedes. But she can't drive the Mercedes to work because they'll know. Ale ona nemůže tím Mercedesem jít ani do práce, protože oni by to zjistili. She has to leave the Mercedes at home. Takže musí ten Mercedes nechávat doma. And she has to keep the Ford also. A musí si ještě nechat toho Forda. So she has a Ford for going to work and the Mercedes for going other places. Takže má teď Forda, kterým jezdí do práce, a Mercedes, kterým jezdí na tajná místa. And she has to tell the people that see her in the Mercedes, don't tell anybody from work that I'm in this Mercedes. A musí říkat lidem, kteří uvidí v tom Mercedesu, prosím vás, neříkejte nikomu z mé práce, že má Mercedes. She's in so much anxiety that someone will find out that she has a Mercedes. Že je ve strašné úzkosti, že někdo zjistí, že ten Mercedes má. So it's difficult for her to enjoy even the Mercedes. Takže se pro ní stává velice obtížným užívat si pití toho Mercedesu. This is what happens. We become implicated in material activities. To se stane, pokud se necháme podmínit hmotnými činnostmi. It's like if you go to a place where poor people live. Například, když půjdete na nějaké místo, kde žijí chudí lidé. Generally they leave the door open. Obecně oni nechávají otevřené dveře. They're not so much locking the doors. Moc se tam nezamyká. Because they have nothing to steal. Protože oni nemají, co by jim ukradli. So in one sense, they're less in anxiety. Takže v jednom smyslu oni mají mnohem méně úzkosti. Rich people, they have security, doors, guards, dogs, electric wires.
bohatí lidé tam mají strážce a alarmy a různé bezpečnostní dveře, různé tyhle věci. Attorneys, lawyers, Jo, právníky. To protect all their assets. Aby všechno to své vlastnictví ochránili. They're full of anxiety. Jsou plní úzkosti. So, the idea is we're entitled to do our duty, but we're not entitled to try to enjoy the results. Takže ten bod tady je, že my máme vykonávat svou povinnost, ale nemáme se snažit užívat si výsledky. Because those results don't belong to us. Protože tyto výsledky nám nepatří. The results belong to Krishna. Výsledky patří Krišnovi. Bhoktaram Yogatapasam. He's the enjoyer of all sacrifice. On je poživatelem všech obětí. So someone may say, well then how do I eat? A pak někdo může říct takhle, co mám jíst? You eat because Krishna has provided for you to eat. Ty jíš, protože Kršna ti dal něco k jídlu. He has arranged for you to get your necessities of life. On už pro tebe zařídil, že ty dostaneš všechno, co potřebuješ v životě. So someone may say, yes, and if I work 14, 16 hours a day, then Krishna will provide me more for my living. A někdo může říct, no dobře, ale já když budu pracovat 14-16 hodin denně, tak Kršna mi poskytne víc na to život. No, now you're trying to take more than you need. Ale ne, teď se snažíš si vzít víc, než jako potřebuješ. Because Krishna says you're supposed to do your duty, but you're not supposed to over-endeavor. Že Kršna říká, ty máš konat svou povinnost, ale nemáš se příliš snažit. You do some work, and then you spend the rest of the time chanting and hearing about Krishna and spiritual activities. Ty máš pracovat jako, jak je to nutné, a zbytek času potom strávit duchovními činnostmi, jako čtení, opěvování Krishna. Cultivating higher consciousness. Kultivováním vyššího vědomí. Yes, because if you don't take care of that and you simply work to try to get more gratification, then you become entangled. Protože když ty budeš pořád jenom více a víc pracovat, tak se jenom zapleteš. Because everyone has to do some activity to maintain themselves. Protože každý musí vykonávat nějakou činnost, aby se udržel. But if we try to take more than we require, then we become implicated. Ale pokud se snažíme vzít si víc, než potřebujeme, tak jsme podmíněni. In this way, if one lives in that balanced, peaceful way, then he won't be in anxiety. A proto, když někdo žije tímto vyrovnaným, mírumilovným způsobem, tak nebude v úzkosti. It's like this. Presently, we have the system of credit. Například teď tady máme ten kreditní systém. So credit is not a very good system. A to není moc dobrý systém. Because people want to enjoy more than they can pay for. To znamená, že lidé si chtějí požívat víc, než kolik jsou schopni zaplatit. So in order to try to enjoy something more than they deserve, then they have to pay interest. A protože si chtějí požívat víc, než je jim dáno, tak musí platit úroky. So that means they're paying a tax for that extra enjoyment. To znamená, že oni z toho svého požitku navíc platí daně. But then that puts a big burden, because now not only do they have to try to get the money that they didn't have before, but then they have to get more because they have to pay for the interest. A to na ně jako pokládá velké břemeno, protože nejenom, že oni teď musí vydělávat ty peníze, které předtím neměli, ale ještě musí vydělávat víc, aby mohli splatit ty úroky. And then if there's some difficulty in the economy, then they're in difficulty. Then their position is very, very painful. A pokud se jako přihodí nějaká ekonomická změna, tak jejich pozice je teď velmi bolestná. If one lives within his means, oh, Krishna has provided this, let me accept this. Člověk měl žít v těch hranicích, jako Kršna mi tohle dal, tak to budu využívat. Simplify. Simple living, high thinking. Jednoduché žití, hluboké myšlení. There's no need to
acquire more and more things for sense gratification. Není třeba shromažďovat více a více věcí pro smyslový požitek. There's an example of this, Je takový příklad, story from the Vedas. příběh z Ved. There was a famous prostitute. Byla taková slavná prostitutka. Her name was Lokahila. Jmenovala se Lokahila. And she was so famous that it cost 1,000 diamonds to have her association just for one night. A byla tak strašně slavná, že za jednu noc v její společnosti musel člověk zaplatit 1000 diamantů. So there was one man, he was attracted to this prostitute. Byl jeden muž, který byl tuto prostitutkou velmi přitahován. But he was a leper. On měl lepru, He couldn't do anything. nic nemohl dělat. But he had a very faithful wife. A měl velice věrnou manželku. So she would carry him around in a basket. Ona ho odnosila v nějakém koši. And she was always trying to make him satisfied. Neustále se ho snažila uspokojit. But she noticed that her husband was unhappy. Ale všimla si, že jí manžel je nespokojený. So she said, "My dear husband, why are you unhappy?" Tak se zeptala, můj drahý manželi, proč jsi He said, šťastný? "It's nothing." No, to nic není. She said, "No, I can tell that you're unhappy." Ale já poznám, že nejsi šťastný. All right, if you must know, there's this Lokahila prostitute. I very much want to be with her, but it's too expensive. I can't afford it. Dobře, že to musíš vědět, tady je tahle prostitutka, já si hodně užít, ale je to moc drahé. So the wife, she would go to the prostitute's house every morning, very early, and she would clean the whole house. A tak ta manželka chodila do domu té prostitutky každé ráno a úplně vyčistila jí ten dům. And she would leave before the prostitute woke up. A odešla předtím, než se ta prostitutka zbudila. So she did this for a long time. Dělala to dlouho. Finally, one day the prostitute woke up early and said, "It's you that's cleaning my house." A jednoho dne se ta prostitutka zbudila dřív a viděla, to seš ty, kdo uklízí můj dům. Why are you doing this? Proč to děláš? I'm not paying you. Já ti neplatím. She said, "I'm doing this because my husband wants to be with you, but he cannot afford it. Já to dělám, protože můj manžel s tebou chce jako být, ale nemůže si to dovolit. So if you kindly agree to satisfy him, he'll be very happy." A pokud ty bys si souhlasila s tím, že ho uspokojíš, tak to byl velice šťastný. So the prostitute, "All right, bring your husband tomorrow night." Tak ona řekla, dobře, tak ho přiveď příští noc. So she brought her husband the basket. Tak přinesla toho muže v tom koši. The prostitute received him very nicely, sat him down comfortably. Ta prostitutka velice pěkně přivítala, posadila ho na And pohodlné he was místo. so happy. On byl tak šťastný, He was just overjoyed. byl plný radosti. And she said, "Now I'm going to serve you a meal." A on řekl, tak teď ti budu sloužit jídlo. And she served him a very nice dinner with two types of bowls. A sloužila mu velice dobrou večeři ve dvou druzích misek. One was clay container and one was gold. Jedna byla dobře hliněné nádoby a druhá byly zlaté nádoby. So she said, "Please taste from both the containers." A řekla, prosím, ochutnej z obou těch nádob. And he tasted and she said, "Which do you like better?" A on to ochutnal a on se zeptal, tak tady ti chutnalo víc. He said, "It's the same thing in different containers." A on řekl, no je to samé, jenom v různých nádobách. And so she said, "Why have you come here?" Tak se zeptala, proč teda chodíš sem? It's the same activity, sex with your wife, sex with the prostitute. Jestli máš sex se svojí ženou nebo s prostitutkou, to je to samé. Simply different containers. Jsou to jenom různé obaly. So, this is unnecessarily being attached to something more than one deserves. Takže tohle je, když se někdo připoutá víc k něčemu, než může mít. Should be satisfied with tena tyaktena bunjita magadhaka shusvidana. Whatever is set aside for me as my quota by the Lord, I should accept that. Měl by být spokojený s tím, že cokoliv mi Pán vymezí jako můj příděl, tak s tím já budu žít. Not be envious of someone else. A nezávidět nikomu jinému.
Now, in Krishna consciousness, one can perform all kinds of activities. A teď ve vědomí Kršny se dá vykonávat celá řada činností. But none of them will be material. Ale žádná z nich nebude hmotná. For example, you may see a devotee of Krishna go to the bank with money. Například můžete vidět oného Kršny, jak jde do banky s penězi. You may say, aha, see, he's a materialist. He's going to the bank. Můžete říct, podívejte se, on je materialista, protože jde do banky. The union, what's the union? Monetary, international. He's going, he's putting money in the bank. He's a materialist. Pokud on tam ukládá nějakou měnu, tak je to materialista. But is he a materialist? Ale je materialista? No. Because that money, if you ask him, what are you doing with that money? Není, protože když se ho zeptáte, co děláš s těmi penězi? Why do you have money? I thought you were supposed to be a spiritualist. Proč máš vůbec peníze? Myslel jsem, že máš být jako duchovní. But he said, this is not my money, this is Krishna's money. On řekl, tohle nejsou moje peníze, to jsou Kršnovy peníze. You're just saying it's Krishna's money, but you're spending it. A ty to říkáš, že to jsou Kršnovy peníze, ale ty je utrácíš. What are you spending it for? Takže za co je utrácíš? And then he gives the breakdown. See, we're paying for publishing books about Krishna. Takže on potom udělá takový seznam. Podívejte, my tady platíme za distribuci knih o Kršnovi. We bought some food for offering to Krishna. Koupili jsme nějaké jídlo, aby jsme ho nabídli Kršnovi. We're paying for the house for the Krishna lives in, Krishna's temple. A také tady platíme nájem za dům, ve kterém Kršna žije, za chrám. Those things are for Krishna. Tyhle věci jsou pro Kršnu. Now some people, they go further, they say, we still don't believe you. Ale někteří lidé jdou ještě dál, my ti stejně nevěříme. You say you're buying the food for Krishna, but you're eating it. Ty sice říkáš, že kupuješ jídlo pro Kršnu, ale ty sám ho jíš. We know after you offer it to Krishna, it's still there, and then you eat it. Víme moc dobře, že potom co nabídneš Kršnovi, tak tam pořád to jídlo je a ty ho sníš. It's just a trick. To je takový trik. You're acting like you're a spiritualist, but really you're a materialist. Ty jednáš jako, že jsi jako duchovní osoba, ale ve skutečnosti jsi materialist. You say that Krishna owns this temple, but you're living in the temple. Ty říkáš, že Kršnovi patří tenhle chrám, ale ty v něm žiješ. So it's just another trick. To je další trik. You say you're very renounced, but I see you have beautiful women in your temple also. Ty říkáš, že si hodně odříkáš, ale já vidím v tvém chrámu krásné ženy. What about that? Tak co s tím uděláš? So, as Krishna doesn't say that a devotee can't have nice things. Kršna ale nikdy neříká, že oddaný nemůže mít pěkné věci. He likes the devotees to have nice things. On chce, aby oddaní měli pěkné věci. He doesn't say, you're a devotee, you can't eat nice things. On neříká, ty jsi oddaný, tak ty nic dobrého jíst nebudeš. Or he doesn't say, you're a devotee, you can't have a beautiful wife, you must have an ugly wife. On říká, ty jsi oddaný, tak nemůžeš mít krásnou ženu, musíš mít poškodnou. No, he never says that. Tohle nikdy neříká. He never says you must eat food that's not very nice. Nikde neříká, že musíš jíst jídlo, které není chutné. He never says you have to live in a very poor place. Nikde neříká, že musíš žít v nějakém velice chudobném místě. No, he says, come, live with me, eat with me, live with me. On říká, pojď, najď se se mnou a žij se mnou. I'll arrange everything for you. Já proto všechno zařídím. So that's the difference. A devotee says, Krishna has invited me to live with him, to eat with him, so I'm accepting. Takže to je ten rozdíl. Oddaný říká, Krishna mě pozval, abych s ním bydlel a jedl, tak já jsem to přijmu. Whatever he gives me, I accept. A cokoliv mi dá, tak já přijmu. And Krishna is saying to you, you also come and live with him and eat with him nice food, so why don't you accept? A Krishna ti také říká, pojď a žij se mnou, je se mnou, a tak proč to nepřijmeš? If you accept, then you enjoy on the level of Krishna. Jestli to přijmeš, tak si budeš užívat na Krishnové úrovni. That's the difference. The difference is a devotee only accepts things that are given to him by Krishna. To je ten rozdíl, že oddaný pouze přijímá ty věci, které mu dal Krishna. For example, in the brahmacharya ashram, the students are trained to live with the guru, and they won't even eat food unless the guru asks them, now please take your meal. Například v brahmacharya ashramu student žije s guruem a ten student ani nepřijme jídlo, pokud ho guru nezavolá, tak teď se najde. This way he learns that I'm dependent on Krishna. Tímto způsobem se učí a závisí na Krishnovi.
And Krishna supplies all the necessities. A Krishna mu dodává všechno potřebné. Even the elephants and the big animals, they get their food. Who's supplying? Dokonce i sloni a ostatní velká zvířata dostávají své jídlo, tak kdo jim ho dodává? God, Krishna supplies their necessities. Bůh, Krishna se stará o jejich potřeby. Well, certainly he'll supply the necessities of the devotee. Takže si jistě také postará o potřeby oddaného. Devotee is giving his life for Krishna. Krishna is very much appreciative. Pokud oddaný dává Krishnovi svůj život, tak Krishna to velice oceňuje. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. This is a few points to think about in spiritual life. To je pár takových bodů, na kterými bychom se měli zamyslet v duchovním životu. If there's any questions for clarification, Jestli jsou nějaké otázky, nějaké vyjasnění, try to answer. tak si můžeme snažit odpovědět. Často potkávám lidi, kteří mají zaměstnání a tvrdí, že mají jenom na to, aby zaplatili nájem a nic. Vlastně jak tím kázat k tomu, že nepotřebují víc. So many times he's meeting people on the street who say that they already have 2 jobs, and still they can only cover, their bare necessities. So how to preach to those people when they have this attitude that they don't need more? Yes, people have to understand that I'm only going to be given what I'm supposed to, destined to get. Tito lidi musí pochopit, že já dostanu pouze to, co mi je souzeno dostat. I can work as hard as I like, but that doesn't mean I'll get more. Já můžu pracovat tak tvrdě, jak chci, ale to neznamená, že dostanu víc. It's like there are some people, they work very hard. I know one person, he works so hard, and he always gets cheated. They never pay him. Jsou někteří lidé, kteří pracují velice tvrdě. Třeba já osobně jednoho znám, který pracuje velice tvrdě, ale pokaždé ho podvedou a nezaplatí mu. He works so many hours a day, and then at the end, I say, so, you got the money? No, they didn't pay me. On pracuje tolik hodin každý den a nakonec já se zeptám, tak co, dostal jsi zaplaceno? Ne, zase stejně. And someone else, he spends a few hours, makes a few phone calls, he makes millions of dollars. A někdo jiný za pár hodin řídí pár telefonátů a má $1 milion. So it's not a question of work, it's according to one's past karma. Takže není to žádná otázka nějaké práce, ale naší minulé karmy. It's like a trust fund. Je to jako takový ten fond. You know, trust fund? Trust fund means, your great-grandfather, he was very wealthy. So he set aside some money for you in the future. Takže tady ten trust fund, to je jako když nějaký váš třeba dědeček byl velice bohatý, tak mohl dát stranou nějaké peníze pro vaši budoucnost. So that money will be, every month it will be coming to you automatically. A každý měsíc vám vlastně z těchto úspor budou posílat s tou částkou automaticky. And if you, whether you work or you don't work, Ať už budete pracovat nebo nebudete. of course he may stipulate that you should work. Samozřejmě můžeme říkat, že by se měli pracovat. But if you try to get more plus that, then it'll be deducted from the trust fund. A pokud vy se budete snažit jako vydělat si navíc, tak to se odečte z toho, co vám má přijít z toho. So it's a perfect system for you to get just what you deserve according to your past activities. Takže to je dokonalý systém, který zařizuje, že ty dostaneš pouze to, co máš dostat na základě tvých minulých činností. So you can explain to those people that working harder doesn't mean you'll get more. Takže těm lidem můžeš vysvětlit, že to, že budete víc pracovat, neznamená, že dostanete víc. Actually, what Krishna wants is, you perform your work, but do it for me. V skutečnosti to, co Krishna říká, je dělejte svou práci, ale dělejte ji pro mě. And I'll supply your necessities. A já vám dám to zajištění. So in other words, the person, he's working 2 jobs, he's struggling, he's getting his maintenance. Takže ta osoba, která takhle má ty 2 práce a bojuje, tak ona dostane to své zajištění. But he's in anxiety and his consciousness is low. Ale je v úzkosti a její vědomí je velice nízko. Whereas if he served Krishna with the same energy, then his consciousness would be very high and spiritual. Ale zatímco kdyby on stejně tvrdě pracoval pro Krishnu, tak jeho vědomí by bylo velice vysoko a zduchovnělé. That's how it works. Takhle to funguje. You serve Krishna,
He supplies what you need, but you get very high consciousness also, and you're happy. Když sloužíš Kršnovi, tak stejně dostaneš to, co máš dostat, a navíc ještě máš velice vysoké duchovní vědomí. Byla řeč o tom, že si vlastně, když Kršna pošle něco pěkného, takže není problém si toho užít. Tak mě zajímalo, jestli to není na úrovni jako příliš nebezpečný. Na jaký úrovni? Podmíněný úrovni. Že když je člověk v tom procesu, že něco pěkného, tak jestli to není risk v tomhle smyslu. So his question is, you mentioned that Krishna is not against us, enjoying, or not enjoying, but having nice things. But the problem is that for our level, it may be dangerous, when we are conditioned. So how to approach from this angle? Yes, don't try to take more than Krishna gives you. Nikdy se nesmíš snažit vzít si víc, než ti Krishna dává. If Krishna gives you a nice, delicious food as prasadam, then you accept it. Pokud ti Krishna dá nějaké krásné a chutné jídlo jako prasadam, tak to přijmi. But don't think, oh, nice prasadam, I'll go and take the whole big container at home and keep it for myself. Ale jestli musím myslet dál, tak já si teď celý ten barel odnesu domů a bude to jen pro mě. Take your quota. Musíš si vzít ten svůj It's like příděl. the birds. If some grains are spilled from a bag, the birds will come, take a few grains and fly away. Jako dává se příklad těch ptáků, když někde rozsypeš nějaké zrní, tak přiletí pták, zobne si jenom těch pár zrníček a zase odletí. But a man will come, bring a truck and take the whole bag for himself. Ale muž přijede jako s autem a naloží tam všechno. So just take what you need. Don't overdo it. Takže si pouze co potřebuješ, nesmíš to přehánět. If you overdo it, then that's a cause of fall down from spiritual life. Když to přeženeš, tak to je potom důvodem poklesnutí z duchovního života. Yoga means you keep the balance. Not too much, not too little. Yoga znamená, že držíš rovnováhu, ani moc, ani málo. Don't eat too much, don't eat too little. Nejes ani moc, ani málo. Yuktahara viharasya, yukta chestasya kamasu, yukta svapnava bodhasya, yoga bhavati dukkha. If you just take moderate, not eat too much, not eat too little, not sleep too much, not sleep too little, then you can practice yoga. Když budeš usměrněný, když nebudeš jíst ani příliš, ani málo, když nebudeš spát příliš nebo málo, tak potom můžeš vykonávat jogu. If you eat too little, you're so skinny and weak, and someone says, "Can you help me?" I'm too weak, I can't do it. Když budeš jíst příliš málo, tak budeš takový hubený a slabý, když někdo řekne, můžeš mi pomoct, tak ne, já nemůžu, jsem unavený. And if you eat too much, then you become sleepy, and someone says, "Can you do some service?" No, I'm too tired. Ale když budeš zase přejdat, tak budeš pořád ospalý, když na to někdo přijde, jestli mu pomůžeš, tak než ne, já jsem unavený. So, find the balance. Musíš najít tu rovnováhu. Se chtěl zeptat, že jestli to znamená, že když něco chci, tak si to prostě vezmu, když je to k dispozici, anebo počkám, až mi někdo třeba naloží ten projekt sám. To jestli můžu dělat ještě naložit si. Jestli je to svůj vlastní, jakoby... Anebo počkám, až někdo přijde a dám. You wanted to ask if this means that if there is something nice available, then if we should, make our own effort to get it, for example, go ourselves and give the, put the prasadam on our plate, or if we should wait for someone else to come and put it on there. Depends. If it's your quota, Závisí you na can tom, take it. jestli to je tvůj příděl, tak si to můžeš vzít. If it's more than your quota, then no. A jestli to je víc než tvůj příděl, tak bys neměl. Mahaprasadam, no, you can take. Ale Mahaprasadam to můžeš si vzít. You can even steal Mahaprasadam. Můžeš dokonce krást. You have to be careful who you steal it from. Musíš být opatrný, komu to krade. How do we know what is our quota? Otázku, jak teda, když to lepší poznáme, co je to náš příděl. Well, everyone is given duties by their spiritual master. Takže každému jeho povinnosti přiděluje jeho duchovní mistr. Because everybody is supposed to have a spiritual master.
Protože každý by měl být duchovního mistra. Because human life is meant for spiritual advancement. Protože lidský život je určený duchovnímu pokroku. How can you make spiritual advancement without a spiritual master? A jak chcete dělat duchovní pokrok bez duchovního mistra? You have to have a spiritual master, and he gives you your duties. Ty musíš mít duchovního mistra a ten ti dává tvé povinnosti. So if you engage yourself in performing those duties, then naturally you'll eat just the right amount, you'll know what your quota is. A pokud se zaměstnáš v těchto činnostech, tak přirozeně budeš vědět, jaké je to správné množství, jaká je tvůj příděl. And sometimes we have difficulty with that. A někdy s tím můžeme mít problémy. Especially with the tongue, it's very difficult to control. Zvláště jazyk je velice těžké ovládnout. It's very easy to become attached to eating opulent foods. Je velice snadné připoutat se k jezení nějakých bohatých pokrmů. Or more than we require. Nebo víc, než je potřeba. We're supposed to eat just to keep the body and soul together. Měli bychom jíst pouze, aby jsme udrželi tělo a duši pohromadě. But generally we eat for taste and for filling up the belly. Ale většinou míme kvůli chuti a kvůli tomu, aby jsme se naplnili břichu. So then we find out what happens. A potom zjistíme, co se stane. And when it's time for Mangalarti, Když je čas na Mangalarti, tak chrápeme. but the guru told me to go to Mangalarti. Ale můj guru mi řekl, abych chodil na Mangalarti. But I'm sleeping. A já spím. I'm sleeping because I ate more than I needed before. A spím proto, že jsem přijal víc, než jsem potřeboval. So I have to learn, no, I must have eaten more than my quota because I couldn't go to Mangalarti. Takže z toho se musím poučit. Já jsem asi teda snědl víc, než mi přiděl, protože jsme nemohli do Mangalarti. So that's one guideline. Make sure you don't eat so much that you can't go to Mangalarti. To je jedno také vodítko. Nejeste tolik, abyste nemohli jít na Mangalarti. Okay? Make sure that whatever you do, it doesn't interfere with your carrying out your duties, your spiritual duties. Musíte zajistit, aby cokoliv, co děláte, vlastně nezasahovalo do vykonávání vašich duchovních povinností. It's like a car. We need a car, let's say, to use. Jako třeba auto. Dáme ten příklad. Třeba potřebujeme z nějakého důvodu použít auto. So, okay, we want to use the car for Krishna service. Takže OK, chceme použít auto pro Kršnovou službu. So, take what you can afford. Tak si musíme koupit to, které si můžeme dovolit. But if you get a very fancy car, extremely opulent vehicle, then you're always afraid the insurance is very high. Someone may want to steal it. Alebo když si koupíte nějaké velice opulentní, nějaký drahý vůz, tak potom budete neustále plní úzkosti. Máte opět tam velice drahé pojištění a budete se furt bát, že vám někdo zničí nebo ukradne. Just like Sudama Vipra. He was a very poor Brahmana. He was a friend of Krishna, but he was so poor. Třeba Sudama Vipra, on byl přítelem Kršny, ale byl velice chudý. He wasn't disturbed, he was happy. Ale nebyl tím vůbec rozrušen, byl naprosto šťastný. He wasn't envious that my friend Krishna is so wealthy and I'm so poor. Nebyl závistivý, jak můj přítel Kršna má tolik bohatství a já jsem tak chudý. He thought, Krishna knows my position. He knows if he gave me opulence, then I would probably become puffed up and proud and I would forget him. On si říkal, Kršna moc dobře zná mou pozici a ví, že kdyby mi dal víc, aby se pravděpodobně nafouknul a zapomněl bych na ně. So that's why Krishna hasn't given me this. A to je to, ten důvod, proč mi to Kršna nedal. So better not to pray for opulent things. Takže lepší je se moc nemodlit o bohatství. You may pray, oh, my dear Krishna, please give me $1 million. I want to do some nice service for you. Můžete se modlit, Kršna, prosím, dej mi $1 milion, já chci udělat nějakou pěknou službu. But you may get the $1 million and then you may forget to serve Krishna. Ale můžete dostat $1 milion a zapomenout na tu službu Kršna. And you fall into Maya. I've seen that. I've seen envelopes come in the mail. Já jsem to viděl jsem, jak přicházejí poštou obálky. New devotees, you say, here, this letter's for you. Nějaký nový oddaný a přijdou peníze, podívej, to je pro tebe. Opens the letter, see, and then he's gone. A on ten dopis otevře, podívá se a už je pryč. He got some money and go out. Dostal peníze a odešel. To spend for Maya. Aby je utratil za máju. So yes, we have to be careful about
desiring to get something more than we require. Musíme si dát velký pozor na to, aby jsme nechtěli víc, než kolik potřebujeme. Yes. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jak vlastně člověk má chápat takové věci, jako je třeba osud, jo? Že třeba má pocit, že v životě udělal nějaké chyby a někdo, kdo se v těch věcech vyzná, nějaký astrolog mu řekne, jo, že to byl jeho osud, že je udělal, tak jak vlastně vůbec chápat tohle, jo, že nevím teda, jestli to řeknu tu otázku. Jako jak to prostě vnímat, když vlastně má pocit, že udělal něco špatně, ale že v jeho osudu bylo, že to tak udělá. Kde se nucený to udělat svým osudem. No, že kde se může potom rozhodnout teda jinak, jo, jako... Yeah, so this is a general, pretty common question regarding destiny. When we do something and it's wrong, or it appears to be wrong, then some astrologer or someone tells us, yeah, this was your destiny to do it. You should be doing it. So how to understand this? That we are forced to act by our destiny. Where is the choice in this? That's not exactly correct understanding. To není úplně to správné pochopení. According to my past, I am inclined in a certain way. To správné pochopení je, že kvůli svém, ta moje minulost mě nutí, nenutí, ale dává mi jako sklon jednat nějakým způsobem. But it doesn't mean I have to act in that way. Ale neznamená to, že já musím jednat tímto způsobem. I may be just like the animals, when they're inclined in a particular way, they always act that way. Jako například zvířata, když mají jisté sklony, tak vždy jednají podle těch sklonů. But a human being has the opportunity to act in a way that's beyond his inclination. Ale lidská bytost má tu možnost jednat jako způsobem, který jde mimo tyho sklony. In other words, he can get some higher association. Může získat nějakou vyšší společnost. If he associates, for example, with a brahmana, and the brahmana teaches him principles of higher consciousness, then he can act like a brahmana. Například, když se bude sdružovat ten člověk s brámanou, který ho naučí jisté principy vyššího vědomí, tak on může začít jednat jako brámana. Even though he was born in a different family. Dokonce, když se narodil v nějaké nižší rodině, jiné. In other words, he has the choice. To znamená, že on má volbu. For example, let's say we read in the scriptures that we should not steal. Například, dejme tomu, že jsme si přečetli v písmech, že bychom neměli krást. But let's say I'm from a group of thieves, and that's my business, stealing. Řekněme, že já pocházím z nějaké skupiny zlodějů, je to moje zaměstnání. But I read in the scripture that you're not supposed to steal. Ale teď si čtu v písmech, že bych neměl krást. So I have choice. Takže teď mám na výběr. Another example, there was a hunter. Jiný příběh je o tom lovci. He was half killing animals with his bow. On zabíjel, nebo spíš přizabíjel zvířata, že jenom trefil, aby trpěla. And one saint came there and saw all the half-killed animals. And then he saw the hunter. He said, "Who's doing this?" A přišel tam jeden světec a viděl ta zmrzačná zvířata a ptal se, kdo to udělal. Byl tam ten lovec. Hunter said, "I'm doing it. I'm trained. My father did it. His father did it. So many generations we're doing this. Half killing the animals and watching them die, suffering. We enjoy that." A on pověděl, to jsem udělal já, to mě naučil můj otec a jeho to naučil jeho otec. Už tolik generací tohle děláme, že vždycky takhle zmrzačíme to zvíře a pak se koukáme, jak v bolestech umírá a užíváme si to. But the saint told him, "This is very bad. You're causing so much suffering. You'll have to suffer in hell for this." Ale ten světec mu povídá, no ale to je velice špatné, ty tady způsobuješ tolik utrpení, takže budeš muset trpět v pekle za to. And he explained it so nicely that the hunter said, okay, I don't want the sinful activities. What should I do? A vysvětlil to tak pěkně, že ten lovec se zarazil a říká, jak já už nechci dělat žádné hříšné činnosti, tak co mám dělat? So the hunter said, break your bow, first thing. Saint. Ten světec řekl, tak než zašel zlom svůj luk. He said, if I break my bow, how will I live? A on řekl, ale jestli zlomím svůj luk, tak z čeho budu žít? He said, don't worry, I'll take care of that. Říkal, no se nestane, já to zařídím. So he believed him. He broke his bow. A on mu uvěřil a zlomil ten luk. The saint said, now you just give away all your things, take your wife, go to the riverside, make a little hut,
and take Tulsi, you worship Tulsi, and I'll send all your food. A ten světec mu povídá, tak teď prodej všechno, co máš, nebo rozdej všechno, co máš, dívej s manželkou k řece, tam si postavte malou chýši a tam zasajte tulasi a tu uctívejte a já se postarám o to, aby se dostali své jídlo. So he did it. A tak to udělal. And the people in the area, they were bringing food, giving it to him. A lidé z té oblasti za ním chodili a dávali mu jídlo. So here's an example. He was a hunter, and he was accustomed to hunting. It was his inclination to hunt. But by association with someone in higher consciousness, he made a higher choice. Takže to je takový příklad. On byl lovec, pocházel vlastně, byl zvyklý lovit, to byl ten jeho sklon, ale díky společnosti někoho s vyšším vědomím, on mohl vlastně se rozhodovat na vyšší úrovni. So, my karma may be, as they say, I'm born under a bad star. Někdy se říká, jako já jsem se narodil pod špatnými hvězdami. I'm inclined towards evil activities. Já mám sklony ke zlým činnostem. But if I'm fortunate and I associate with a saintly person, then I can act according to his direction. Ale pokud mám to štěstí, že se můžu sdružovat se svatou osobou, tak potom můžu jednat podle jeho pokynu. It's not forced. Not forced. I'm not forced to act. I'm put in a situation. Já to není tak, že ty bys byl nucen jednat, ty jsi pouze umístěn do nějaké situace. But how I respond to that situation, that depends on my choice. Ale to, jak se rozhodneš v té situaci, to závisí na tvé volbě. For example, a person becomes, let's say, deformed and poor due to past sinful activities. Dajme takový příklad, že třeba někdo se narodí velice chudý a nějakým způsobem zmrzačený kvůli svým minulým činnostem. But it doesn't mean now he has to again perform sinful activities. A to neznamená, že i v tomto životě on musí dále vykonávat ty hříšné činnosti. He's suffering from his past sinful activities, but now he has a body that's deformed and poor. But if he makes now engaged in spiritual activities, and he's not forced to act sinfully. On už jednal dříve hříšně a kvůli tomu má to špatné zrození, ale teď on se může rozhodnout, že bude jednat například na duchovní úrovni a to už není nucen vlastně dál vykonávat ty hříšné činnosti. He can't change his body being deformed. That's a result from the past. Nemůže změnit to, že má zmrzačené tělo, to je výsledek jeho minulých aktivit. So he should not try. Don't worry. That I'm receiving from the past. Takže o to by se neměl jako starat, to by si měl vědět, že to má kvůli své minulosti. But let me act now in spiritual activities so that I won't commit any more sinful activities. Takže teď by si měl uvědomit, že musí začít jednat na duchovní úrovni, aby už nepáchal žádné další hříšné činnosti. That's how it works. Takhle to funguje. It's like you get on an airplane, you have a ticket to go to Hawaii. Tak řekněme, další příklad, máš třeba letenku na Havaj. So now you're on the airplane. Takže teď sedíš v letadle. So if you say, you push the button for the attendant. A takhle to něco napadne, tak zmáčneš to tlačítko, přivoláš si letušku. Attendant comes, yes, what would you like? Ona přijde, na co bys si přál. I change my mind, I don't want to go to Hawaii. Já jsem si to rozmyslel, už nechci letět na Havaj. Take me to Moscow. Zavezte mě do Moskvy. We can't do that, sir. Ale tohle nemůžeme udělat, pane. So that choice you can't change. To je rozhodnutí, které nemůžeš You already purchased the ticket, you checked your passport, Ty už jsi skoupil vlastně letenku, už jsi tam dal ten pas. you signed everything, said you agree. Podepsal si všechno, že souhlasíš. You have to go to Hawaii now. Teď už musíš letět na Havaj. But now, okay, so you're on the plane. You still have choices. Ale když jsi na tom letadle, tak pořád máš nějakou volbu. You can read a book, Můžeš číst knihu, you can sleep, můžeš spát, you can drink, můžeš pít, you can steal the person's wallet sitting next to you. můžeš ukrást peněženku tomu, co sedí vedle tebe. Those choices you have. To volby máš. And you will take responsibility for those. A za ty budeš nést odpovědnost. But you purchased that ticket, you're on the plane, you can't stop now. Ale už jsi tady se koupil a jsi v letadle, takže teď už to nezastavíš. The only way you can get off that plane is when everyone's sleeping, you go open the thing and you jump. Jediné, co můžeš teď ještě udělat, je, že až všichni usnou, tak otevřeš ten nouzový východ a vyskočíš.
That's against the law also. You're not supposed to do that. Ale to je proti zákonu, takže to bys dělat neměl. See the point? In other words, we're suffering for karma or enjoying, but what we do now produces our future suffering or enjoying. Takže my teď trpíme nebo si užíváme na základě naší minulé karmy, ale to, co teď uděláme, to rozhoduje o našem příštím utrpení nebo požitku. Okay, any other points? Ještě něco? Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna.
ऐसी भक्ति वेदांत समुद्र की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की जय। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद की जय। श्री श्री राधा कृष्ण गोपीनाथ श्याम कुंद राधा कुंद गिरि गोवर्धन की जय। वृंदावन धाम की जय, नवद्वीप धाम की जय, मथुरा धाम की जय, जगन्नाथपुरी धाम की जय, भक्ति देवी की जय, तुलसी देवी की जय, यमुना माई की जय, गंगा माई की जय, समवेत भक्तवृंद की जय। All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Lord, bring it on the need of the people. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Já už vím. Ale tam není z toho smyček. Tady. Nevím, 27. Čekala to teď. Nahráváme. Hare